jdeme na losování. Před náma je mikrobit nastavený na náhodný čísla mezi jedničkou a třináctkou. Jde to tak, jak jste se přihlásili do soutěže. A třetí místo, Brumly Šešulka Jakut v libovolném ladění, získává... Ano, a je to třináctka. Je to třináctka. Je to soutěžící s číslem 13. Gratuluju. A jdeme na druhé místo. Druhé místo, Brumly Šešulka Rabach v libovolném ladění a jedna hodina online lekcí s brumlistou získává... A je to dvojka. Je to soutěžící číslo 2. Gratuluju. A máme tady první místo. První místo. Brumle. Perun. V libovolném ladění. Z dílny Šešulky. Českýho výrobce. A dvě online lekce s brumlistou vyhrává soutěžící číslo 11. Gratuluju! A ještě by jsem chtěl poděkovat pánům Šešulku, Miloslavovi, Petrovi, a všem soutěžícím, kteří se zapojili do téhle soutěže. A všem soutěžícím připomínám, dotáhněte do konce ještě pravidla, které tam jsou. To znamená sdílení a naše hashtagy Open Mic a Open Mic 23. Těším se na vás. Ahoj, váš brumlista.